Vložení položky automatických oprav. V nabídce Vložit z menu máme automatický text a otevřeme si dialogové okno automatické opravy. Záložka automatické opravy mě umožní vstup k polím nahrazovat a za. Do pole nahrazovat vložím nějakou neobvyklou kombinaci kláves a do za vložím textový řetězec, který by měl být dostatečně dlouhý a který chci kdykoliv vyvolat stiskem kláves AAA. Dám přidat a položka by měla být zde neustále založená. Potvrdím tlačítkem OK a nyní, jakmile napíšu AAA, objeví se mi automaticky za Chumem 34 a tak dále.